Kolik budou ještě bránčí? Tam dole je stále desítek let. Je to cizí starý vlk, který se podíval z kopce dolů na pole. Když se k ní mohl co nejvíce přiblížit, aby mohl nějakou sežrat a zabít. Potom ho to napadlo. Nalezl si starou ovčí kůži, zahrnul se do ní tak, že vypadal jako ovce. Potom slezl z kopce dolů na pole a připojil se ke stádu pasoucí se ovce. Ovce mysleli, že vlk je jednou z nich, takže se ho nevšimli. Dokonce ani pastýř nepozná, že to byl skutečností vlk. Vlk usoudil, že bude nejlepší počkat do tmy, vybrat si ovci a vrhnout se na nejúčinnější Bude pastýř doma. Když za vzdálenými vrcholky hor zapadlo slunce, zahnal pastýř své ovce do chléva, který poskytoval večer ochranu. Pak odešel spát do své šáše. Vlk si zrovna vybíral svoji ovci, když se kluci otevřeli dveře do chléva a v nich stál sedlák. Potřebujeme ve statku nějaké čerstvé maso. Jednu z vás porazím. Ano, ty. Vypadáš dobře. Poučení. Někdy i přílišná chytrost škodí. Zajíc byl velice rychlý běžec, nejrychlejší svého kvůli své rychlosti stál škandel do chytě. Jsi opravdu tak pomalá? Povzdechl si, když si želval daleko. Vůbec by mě nepřekvapilo, kdyby nás teď než nebylo pomalého stvoření. Nemyslím, že bys někdy poznal, co je to spěch. Ano, myslím, když se nějak hýbe dostatečně rychle. Čekal šťastně želva svým úzkým cestou krok za krokem. Zajíc se smál. Aha, to je ale patování. Usmíval se. Nemyslím, že bys někdy poznal, co je to spěch. Želva se zastavila a přemýšlela. Ano, myslím. Řekla nakonec. Dobrá. Odpověděl pokožně. Jestli chci ze sebe nechat udělat vlas, mám mu Zamýšlený závod vzbudil mezi všemi zvířátky velký zájem. Den závodu se dostavilo velké počtu, aby uviděla, jak liška odstartuje dostih, který uspořádala. Připravit bazar. Zajec vyrazil tak rychle, že i hned nechal pomalu želvu daleko za sebou. Brzy se před běžícím zajícem objevil cíl. Najednou ho něco napadlo a on přibrzdil a zastavil. Opravdu na to musím stále myslet, řekl si. Počkám tady, až Čupová želva přijde na dohled a pak už mě uvidí, jak skáču do cíle. S touto myšlenkou usedl zajíc pod strom a čekal. Byl horký den a zajíc zanedlouho usnul. Zatím se pomalá stará želva houževnatě pohočila vpřed. Minula strom a spícího zajíce. Zajíce probudilo až volání slávy předbížejících zvířat. Zajíc ohromně zjistil, že prohrál závod. Po naučení jí síly vytrvalý dojde do cíle i pomalu. Vyšší směr. Kočka pronásledovala svých vyšší a ty, které chtěla zabíjela. Vyšiteli jsme dně, aby vymysleli nějaký způsob, jak se před kočkou ochránit. Jsem se poněkud protáhl, myšleně přednesli mnoho nápadů, ale ani jeden z nich si jim nezdál dobrý. Nakonec se postavil jeden bystlý mladý myšák. Mám to! Kočka chytíme znát, protože neslyšíme přicházet, je to tak? Samozřejmě! Tady nám není pomoc. Ještě se neskončí. Musíme najít něco, co by nás varovalo, že se kočka blíží. No a já vím, co udělat. Musíme kočce kolem krku uvázat zvonečko. Pokaždé, když se kočka přiblíží, uslyšíme cinko zvonečko a první čas se skrýt. To je skvělý nápad, pojď. Musíme najít kočku a pověsit jí zvonek na krk. Jenomže začali provolávat slávu a vzdušeně pištět. Ale pak z kouta promluvil starý moudrý myšák, který zatím na sněhu došel. Okamžik, je to možná dobrý nápad, ale já se vás ptám, kdo je ochoten jít ke koce a nasadit jí zvonek kolem krku? Nikdo neodpověděl, pokud se opustili všechny vyšší sněm a pokoj byl prázdný. Ani jedna nebyla připravená na koci zvoneček. Liška a vrána. Hladová liška se potubuje a hlavně hledá něco k snědku. Den je dlouhý a ona má velice hlad. Věcí nic jiného na světě než pěkný
kousek síra. Říká se toužebně. Právě když o tom přemýšlí, pohledne vzhůru do větví stromů, kolem kterého se loudá. Ke svému úžasu uvidí černou vránu, která na tom stromě sedí. A v zobáku má kus síra. Musí něco udělat, aby ten sír od ptáka dostala. Myslím teda, a ráno, jaký ty si krásný pták, mám tak jedné černé peře, zobák tak pěkně uvízky, že? Liška se oudivě ulízla a rozplývala se jako máslo. Liška se zarazila a pohybovačně zavrtěla hlavou. Brána pohledla dolů a čeká, co liška řekne dál. Jestliže tvůj hlas krásně jako tvůj zjad, volá by si být královou pták, pokračovala liška. Velmi polichocený pták otevře zubák a hlasitě zakáže, aby ukázal, že umí zpívat. Když to udělal, kus síra spadl na zem a liška mu vzala. Liška rána. Ledová liška se potuluje a marně hledá něco zděju. Ten je dlouhý a ona má veliký hlad. Nesmí se na světě než pěkný kousek síra. Říká si toužebně. Právě když o tom přemýšlí, pohlédne do větví stromu, kolem kterého se loudá. Je svému úžasu vidí černou bránu, která na tom stromě sedí. A zubák má kus síra. Liška se chtivě olízla. Přemýšlí, co udělá, aby kus síra od ptáka dostala. Ach bráno, jaký jsi krásný pták, máš tak jemné a černé peří a tvůj zobák je tak pěkně oblý. Jestliže... Liška se zarazí a zavrtí pochybovačně hlavou. Brána pohledne dolů a očekává, co liška řekne dál. Jestliže je tvůj nos tak krásný jako tvůj zjed, mohla by být královnou ptáku. Velmi polichocený pták otevře zobák a ukázal, že umí zpívat. Kus síra spadne na zem